Ahoj, zdravím všechny startéry. Určitě už jste slyšeli, že letecké muzeum, které bylo v Olomouci, tam skončilo. Nicméně se nám podařilo získat nový prostor, takže zachraňujeme všechny exponáty. Jsou to desítky letadel a stovky, možná tisíce dalších exponátů. Už nám trošku dochází síly, takže potřebujeme pomoc. Za mnou vidíte dopravní letoun L610, který potřebujeme zachránit z haly, která se bourá. Za 610 stojí Ilyushin 14, máme tady ještě bitevní vrtulník Mi-24 a spoustu dalšího. Výhoda je, že prostor máme, ale nemáme už dostatek prostředků na to, aby jsme dokázali zachránit i tady tyhle ty větší exponáty. Zkusím tady ukázat, jak vypadá hala. Můžete se podívat sami. Hala už se bourá, navíc na zemi už tady padají skla. Neradi bychom, aby došlo k nějakému poškození exponátů. Proto se obracíme na vás a nic nechceme zadarmo. Takže když pomůžete vy nám, my pomůžeme zase vám, ať už s nějakým zážitkem nebo k získání pěkného dárku. Budeme se na vás moc těšit v Leteckém muzeu v Koněšíně, bývalá radarová základna, kde máme 4 hektary prostoru a tam se pro vás budeme snažit vytvořit co nejlepší expozici. Díky.